Jeden z nich je pan Milan Krajča z Mírového hnutí. Českého. Vážení přátelé, dovolte mi, abych i já vás krátce pozdravil. My jako České mírové hnutí jsme tuto demonstraci, manifestaci nepodpořili náhodou. I pro nás je totiž 17. listopad významným dnem. Dnem, kdy si celý svět připomíná Mezinárodní den studentstva, den, kdy si celý svět připomíná ten ohromný masakr českého, československého studentského hnutí. A není náhodou, že právě tento den je jediným svátkem mezinárodního významu, který má kořen právě u nás v těch tragických událostech 17. listopadu 1939. Je však smutnou realitou, že již 27 let je tento svátek zneužíván, falšován a využíván pro cíle, které jsou jeho původní myšlence naprosto cizí. A domnívám se, že právě my, jak tady stojíme, bychom se měli jednoznačně přihlásit k tomu skutečnému a pravému odkazu 17. listopadu. K odkazu svátku, jehož smyslem je především boj proti fašismu a proti válce. Pro nás tyto dva velké úkoly neznamenají pouze bojovat za historickou pravdu o tom, co je fašismus, ale bojovat i proti současné fašizaci, proti úsilí potlačovat demokratická práva a svobody, proti nástupu reakce, kterého jsme svědkem jak u nás, tak bohužel i v mnoha dalších zemích. Ale zároveň je to skutečně tedy i boj proti válce a boj za mír. Chtěl bych říct, že právě v tento den bychom zde měli zcela jasně říct a zopakovat naše požadavky právě směrem k mírové politice a k možné mírové budoucnosti, o kterou všichni jak tady stojíme a jsem přesvědčen, že jenom my stojíme. Jsme za to, aby Česká republika vystoupila ze Severoatlantického paktu NATO. Jsme proti tomu, aby se naše země podílela na agresích v zájmu tohoto paktu, v zájmu Spojených států anebo Evropské unie. Jsme proto, aby v naší zemi nebyly žádná cizí vojska a aby naše armáda České republiky nebyla používána v agresích, okupacích v zájmu Spojených států, případně dalších zemí. A i v tento den zcela jasně musíme říct, že máme proti této současné politice, která je bohužel realitou, jasnou alternativu. A tou alternativou je nezávislá politika České republiky, založená na míru a mezinárodní spolupráci. Dovolte mi ještě jednou tedy poděkovat všem, kteří zde dnes přišli, za to, že společně hájíme ten skutečný odkaz 17. listopadu, společně vystupujeme proti fašismu a válce a jak pevně věřím, v tomto boji vytrváme a nakonec zvítězíme. Děkuji. Děkuji Milanovi Krajčovi.